Zdravím vás všechny lidičky, já jsem Mid a vítám vás u tohohle videa. Jak už určitě víte, včera do hry přidali Aquamana. Když splníte všech 5 challenge, tak můžete získat tenhle super skin. I am the king of the f***ing oceans. A jak už to tak bývá, tak když vyjde takhle dobrý skin, tak ho mívají úplně všichni v každém lobby. Třeba 80% hráčů hraje stejný skin. A mě napadlo, co takhle zapnout hru a zjistit, jak daleko se dostaneme, aniž bychom potkali dalšího Aquamana. Jdeme na to. Když potkám dalšího Aquamana, tohle video končí. Mám strategii na lobíčko. Hnedka, jak se dostanu do lobíčka, tak se začnu dívat do země, abych žádného Aquamana neviděl. Takže doufám, že se nějaký neobjeví přede mnou. Dobrý. Sakra, já mám nastavenou špatnou grafiku. Někdo je kolem mě? Prosím, ať přede mnou není Aquaman, až to vypnu. Ať přede mnou není Aquaman. Dobrý. Zatím jsme v pohodě. Jsme jediný Aquaman tady na téhle obrazovce. Chtěl bych se dostat aspoň do první lokace. Bez toho, aniž bych potkal Aquamana. To je divný to hrát takhle. To je jako staré GTAčko 2. Ne, nechoďte ke mně, já vás slyším, jste... Jo, dobrý. Dostali jsme se z lobby! Let's go! Padneme si třeba risky reels. Dobrý, tohle myslím, že Aquaman nebyl. To, myslím, že jsme zatím Aquamana neviděli. Hlavně se nesmím rozlížet zbytečně. Někdo je vlevo nahoře, ale myslím, že to je Laguna, to je dobrý. Někdo je před náma, to je taky dobrý, to taky není Aquaman. A někoho slyším za náma. Ale nemůžu se tam dívat. Držíme se, let's go. Ej, infantry, jak tam mi chyběla. To ta hra je strašně světla, z nějakého důvodu. Co jsem tam nastavil? To auto je zlaté, na to určitě šáhl Midas. Midas je naživu, konspirační teorie. Názory? Vypadá to, že ho nesežral ten žralok od mňaujíka z traileru. Tohle musel v klidu přežít. Sakra, někdo riftuje. Snad to není Aquaman. Může být dokoliv, jenom ne Aquaman. Keřík! Co to je za bomby, kámo? Je teď efekt nošení Chuck-Jugu, to předtím nebylo podle mě, nebo se to nepamatuju. Ale vypadá to mega cool. Oh je, čestky už jsou zpátky tady na kamenech. To znamená, že moje lokace je zpátky ve hře, baby. Vodní polo. Boink. Někoho vidím. Budu keř v kukuřici. Neporazitelný Aquaman. Hele, kombatka. Oni někoho zvedli. Potřebuju náboj do Broxny, kámo. Máš? Jo, má. Prosím, to není Aquaman, ten další týpek. Wow. Kámo, tady to někdo slušně odstřeluje raketama. Nechte mi vypít ten Chuck-Jug, hoši. Pak se vám budu věnovat. A hlavně žádný Aquamani. Jsi mrtvá, hahaha. A máme tvýho parťáka. A došli nám hýle. Kámo, 3 killy, zatím jsme nepotkali ani jednoho Aquamana, to je dobrý, to je hodně dobrý. Překvapko! Oh! Já dostal snipe, kámo! Já dostal snipe, mám jeden život! Jaký je plán tady? Tady ohýnek? Yes. What the fuck, jsme zasekli! Dal mě si mohl schořet, kámo. Ty krás, to by nebylo dobrý. Chill furt! Pojď sem!
Mám tě. Ne. Kam to jsou nervy? To je moje stavba. Ne! Tenhle týbe mě neměl zabít, kámo. Zbyl mu 40 životů. Ale první hru jsme nepotkali, jak máme, jdeme další. A! Dobrý, naštěstí jsme viděli jenom auru. Už se koukám zase do země. Už se koukám do země a bokem. Proč se to tady ještě pod tohle. Tady ve vodě nemůžu potkat žádnýho Aquamana. Teda, vlastně za to melu. Aquaman má rád vodu. Tentokrát půjdu první město hnedka. Prosím, ať se mnou nepadne žádný Aquaman. Prosím, prosím. Sakra, moc lidí ve vzduchu, nesmím se tam dívat. Ok, jsem tak 40 lidí tady. YOLO! Co děláš? Dobrá zpráva, že to není Aquaman. Kam jdete mi pořádnou zbraň? Jest, tohle je pořádná zbraň, děkuji. Au, kam, co děláš? What the fuck? Má aimbot nebo co? Tak raz, je tady kolem nějak moc lidí. Musím... Hello, how are you? NEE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 E